K narozeninám patří pořádný dort. Platilo to i o 5. výročí založení ženského pěveckého sboru Denica v Ostrožské Nové Vsi. Představitelé obecního úřadu věnovali zpěvačkám dort, kterému vévodilo 5 svíček a švarná čarodějnice. Protože mají 5 roků, to jsou holčičky vlastně mladé, krásné, pěkné, tak jsme říkali, že nejlepší byl, když jim dáme dort. A tady mají tomu panenku, ten zástupce, tam nehledajte žádné jiné, tady je prostě jste čarodějnice. Téměř všechny zpěvačky, které v souboru Denice zpívají, jsou bývalé stárky nebo členky chasy. Když byli mladé, tak dělávali hody, líbilo se jim to, potom se povdávali, měli děti, museli s tím na chvilku přestat. Ale až jim odrostly děti, tak si říkali, že by to bylo škoda, když umí zpívat, že bychom si mohli taky zpívat. Tak před 5 lety jsme se pohodách dali dohromady. Zpěvačky z Ostrožské Nové Vsi mají rády jak dolňácké, tak horňácké písničky. Každoročně organizují spolu s mužským sborem Krasavci zpívání v lázních a pod vánočním stromem. Kromě toho samozřejmě vystupují na koncertech po celém Slovácku, což se neobejde bez porozumění a podpory ze strany jejich rodin. Je pravdou, že třeba tak 4x, 5x do roka jedeme někde zpívat. A naši manželé, no tak osobně můj manžel je na tom tak, že říkal, že patří taky do Denice, že je mužský člen Denice. A pan Lažek taky teda, ten je manžel naší kolegyně, takže ženský soubor má 15 členek a 2 chlapy. Na pořad k 5. výročí svého založení si pozvali ženský sbor z Dolních Dunajovic, Spinek Zevnorov, Tragačnice z Kyjova a Tetky z Uherského Ostrohu. Popřád jim ale přišla také novoveská chasa a mládež. Všichni přinesli dárky, největší překvapení se ale povedlo domácím Krasavcům. Ti si na pódiu v ženských krojích a pod názvem Ženský sbor Pěry vyzkoušeli, jak se jim zpívá, když hlasivky napumpují heliem. Oslava 5. narozenin se tedy vyvedla a není divu, že sbor se pomalu rozrůstá. Jeho vedoucí Anna Řezáčová počítá se 2 novými členkami. Pokud chcete sbor znovu vidět, musíte si počkat na zpívání u vánočního stromu v Ostrožské Nové Vsi.